Tam jsou kohoutky. Vidíš tam nahoře? Tři kohoutky. Jeden, dva, tři. A kohout dělá kikriki, kikriki. To jsou kohoutky. A teďka ti ukážu další takovou, to je taková tajná ulička. Oni moc lidí neví, to je taková úzká malá ulička. A tam je taková kašna. Tam půjdem teďka Polskou podívat, jo? A ještě ti chci ukázat, to je kříž, zelený kříž. Víš, tady zelený kříž. A půjdeme do té uličky. Tak, tady, tady. Tady je ta šipka. Tam je napsaný hrobka. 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 Mám kde vůbec Mickey Mouse. Mickey Mouse. Dobrý den. Dobrý den. Kam jdete? Jdete na tu hrobku se podívat? No, jdeme. Tak tam bude Mickey Mouse v hrobce, ne? My se jenom podíváme jenom do té uličky, jenom jak to tam vypadá. A co se vám stalo s obličejem? To je plastická operace na Mickey Mouse. A je tam ta ulička. Tak to dopadlo. Ano, tady je ta ulička, my vám v ní stojíme. Dobrý. A tady je ta kašna, Verčo. A když je léto, tak tady bývá vodička. Jo, vodička. Ale teďka ne, teďka tady není. Tak, to jsou ulity. Tam vidí šneci. Tam je šnek, to je ulita. A tady je škeble. Škeble, to je ulita. A tady je škeble. A tam je ta hrobka. Ale to jsem prvně podívat až příště, jo? Teďka půjdeme kolem Moravského zemského muzea. Tady to jenom projdeme, Verčo. A půjdeme se podívat na Petrov. Jo? Tam se někdo proběhá. Já chci něco ještě ukázat tady, ale nevím, jestli teďka to bude zapnutý. Jo, tak normálně tady, tady v té výloze sněží. Pojď se podívat. Dívej se, normálně, to je halus. Tak, ale sněží. A vidíš ty holoubky nebo hrličky? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A sněží tam, to je hezky, že? Krásný ten sníh. A fouká vítr a úplně moc sněží. My ještě pořádně sníh neviděli letos. Kdyby tam třeba se půjdeme na kafe s mamkou, ne? Nebo na nějaký zákusek. Půjdeme po schodech, tak si musíme dát zase pozor. Tam šlapeme. Kostel? To je ten kostel svatého Petra a svatého Pavla. To je ten Petrov, že? Aha. Tady je to muzeum. Ale tam dneska nemůžeme, protože máme pejska. A pejsci tam nemůžou. Pejsci nemůžou do muzea, tak budeme třeba někdy příště bez Hektorka. Ale já slyším letadlo nějaký. Nevidíš, Verčo? Asi nejde vidět. Ale slyším letadlo.
teďka půjdeme dál. Půjdeme k tomu kostelu svatého Petra a svatého Pavla. Tam je taková věž. Tam se může na to vylíst a potom vidíš, Verčo, na celý Brno. Jo? Když vylezeš na tu věž nahoru. Tak, díváme se tady. Takový krásný. Takže toto je Petro. Tady je asi nějaká restaurace. To asi bude nějaká drahá restaurace, že? Tam asi radši nepůjdeme. No, zákaz vstupu se psi. Takže ani nemůžeme jít s rektorkem. Rektor nás pět vytáhne. Pomůže mi takhle pěkně do schodu. Jo, a tady je záchod. Je tady záchod? A je zavřeno. Takže ne, půjdeme na záchod. To nevadí. Je, a tam je kříž. Tam je takový velký kříž. A nahoře je taková fialová baňka. A ta baňka v tom večer svítí. A vidíš vlastně ze všech míst v Brně. A tady je takový taký. To je takový kříž z kamenu, takový totem. Jo? Ty velký kamen. A teďka Verčo, půjdem takhle nahoru po schodech, jo? Tak tady jsou schody. Rektorku, jdeme. Vylíz a dívá se na celý Brno. Víš, tady v těch schodech. A to je kaple. Tak. Super. A můžeme ještě dál a tam je takový krásný kostel. Tady. Verčo, a to je ten kostel svatého Petra a svatého Pavla. Tak dívej se tady. Tam je Ježíš a vedle něho jsou dva andílci. Napravo je jeden andílek a nalevo je druhý andílek. A uprostřed je Ježíš. A ten Ježíš, ten je i takhle nahoře, úplně na tom kostele, musíme jít trošku dál a tam nahoře je křižovaný Ježíš. Úplně nahoře. Takže to je ten náš kostel nejhezčí. Kostel svatého Petra a svatého Pavla. Moc krásný. Moc. Tak půjdeme ještě dál. Půjdeme se tady podívat ještě
A půjdeme vlastně jenom k nádraží, k vlakovému nádraží. Ten tady se proběhl tady, v tom parčíku. A půjdeme už směrem domů, jo, Hektorku? Tak, můžeme spousta spodu. Sejdeme, Verčo, tady jsou schody, takže zase opatrně. Hektorek nás povede, on to tady taky už zná. A půjdeme kolem bašty, kolem pošty. A budeme na hlavním nádraží a pak pojedeme Šalíckou domů. Okay. No, teďka projíždí vláček, to uvidíme se za chvíličku, ale tam nahoře, to je nahoře úplně, to je ta nejvyšší budova tady v Brně a je to vlastně nejvyšší budova v České republice. No a tam chodí táta cvičit, tam je posilovna a tam zahřuje to svoje bříško, víš? No a za chvíličku pojede vláček, podívej se, tam je nádraží a měl by za chvíličku vjet, anebo tam zaparkoval. A už jede, vláček. Hektore, dívej se, pojď na vláček. Pojď, víš, tam, Hektore. Vláček. Dívá se. Tam je Tesco. Tady je pošta. No a tam je nádraží a tam jezdí ty šalinky. A tam teďka půjde s Verčou. Půjdeme. Půjdeme na schody. No a tady dívá, že je voda. Tak jo, Verčo, tak bylo to spousta, dneska moc prýmá, protože jsme přišli na výlet. Já teďka už půjdu domů, já už mám hlad, maminka mě uvařila, tak já pojedu šalinkou domů a ty půjdeš kam? Já půjdu do školy. Ty půjdeš do školy, tak se budeš pěkně učit a já půjdu pěkně papat, jo? Tak se uvidíme, Verčo, příště. Ahoj, děkuji moc. Ahoj, Verčo. Ahoj, děti, uvidíme se zase příště.